Tegan, Poison, Big Van. Já se mám teda koupit jako Tegan, jo. Money No. Proč se stojí tak moc kromeru, vole, tohle? Buy More. A to je jako docela dobrý item, tohle. Mluv. Grace, you little sponge, snad přijdeš. Chceš být pičel, haha. Kam to se mě nedá číst toto. To se akorát spam tohle. Night Fear. Zkus najít třeba Night teďko. Vyžijte rytíř, ne, omlásil, nevyslel jsem. Vacation Days. Aha. Já, kamarád. Chris, já a teď jsme, jsme už friend request accepted. Nepotřebuji někoho dalšího. Nepotřebujeme ani muže, ženu, ani dítě na zapoloviční. Nepotřebujeme ani Mike. Mike. Chris nevěř ničemu, co je v televizi, je to kriminálník. Kriminálník. Zložitá znova to samý, jo. What the fuck? Čeho se bojíš? Podle encyklopedie. Není ničeho se bát, kromě... Slyšel jde pomoc? Nic jsem neslyšel. A zda to je, kdyby mluvili k tobě. O tobě. Já jsem byl akorát e-mail guard a teďko jsem... It burns, oh stop, help me, it burns guy. Možná, že jednoho dne překonám i toho klauna z města. Jako Jevila. Ale já půjdu do nebes a odemknu cestu Big Van. Hyperlink blocked. Takže já se potřebuji ten Keegan najít teďko, jo? Nalefe, děkuji za toho suba, čus. Teď! Ne, skoro. Mám ho. OK. A to je teda všechno, co potřebuju z tohohle toho, jo. Aha. Já to kámo zkusit, ty vole. Mansion Basement, find it. Já se to ještě jde přečíst ten deal. Proč mi nefunguje teď menu? Aha, už funguje. Aha. Takže já to prostě v tom menu nemám tohle. Síla item, Tosky, Keegan. Vypadá to jako program, který dokáže otevřít nějaký dveře. Aha, tak už to chápu. Už to začínám chápat. A. Aha, a to je všechno, jo. OK. Interesting. Dobrý, takže teda, tak jak jsem to pochopil já, tak já prostě musím najít nějakou zase cestu.
A kterou mi on řekl, kde je, kterou jsem já skipnul pro ten sentiment. Takže je to v tom zámku zase? Jako dávalo by to asi i smysl, že jo? Jo. Je to teda ještě něco, je to tajný basement v Královně hradu, použít kýky na vrátit se zpátky. Jo. Takže já vlastně musím, stejně to vlastně musím najít. Žádný to tajný backtrackování není potřeba, jo? Super, jdeme hledat tím pádem. Utekli jsme, ano. Kdyby vás taky tyhle mohl hagit za to, že to je můj úžasný dům. Nebudete z toho chtít sundat oči. Akorát se vás varovala, lmao. Ty králo. Nic jo. Co je tohle? Au. Počkej. Tohle je nějaký dost divný, ne? Revivement, let's go. A to je všechno, jo. Tohle je kámo zase banger jak hovado. Už to vidím. Jasně. Nice. Teďko teď vím, že všichni máte rádi můj mansion, ale máme pár pravidel tady v okolí, jo. Za prvý umejte si boty, za druhý bavte se, respektujte Pottery, to je, no. Nádobí? Jak to přeložit, ty vole? Čtyři bavte se a prosím, listujte všechny duplikační chyby. Keramika, ano. Aha. Ok, to bylo Pottery dot respectate, to je dobrý. Goldify. Počkat, zkusím dát teda Varmify. Je to, že obrácky prostě musí být, jo? Half Cold Pacify, Heal Prayer. Tak začneme se jako prostě postupně léčit, no. Je takhle, že my prostě postupně takhle budeme jakoby měnit jejich barvy, jo? Zajímavý. A do prdele. Goldify, tady jako ještě jednou. Half cold. Half cold. Aha. Super, a to by mohlo stačit, ne? Spare 1 a spare 2. Ty, kámo, tohle je docela těžký fight normálně s nima. Já se kvůli tady asi tyhle trochu jako vyléčím, protože... by to mohlo... nebo potřeba to už léčení do konce hry, že jo? Obviously. Aha. Goldify. Dev. Hmm.
Jako občas mám takový pocit, ty vole, že některý z nich má jakoby hrozně moc už... Jak to říct, jakoby abilit, nebo něco takový, jo? Zkusme to dát half količku, jo? Nothing happens. OK, co dělám kurva špatně? Goldify je to, že vy je stahujete dolů, ne? A nebo je prostě stepláte. Jo, já to musím dělat obráceně. Takže teplý ochladit a chladný oteplit, jasně, OK. Jo, mi to napadlo hned, samozřejmě, že jo, protože prostě... No. Tak, Varmify znova. To je po flexivu, jako tady možná dáme magii. A dáme half cold sem. Ano. Super, let's go. Vlastně tobě ty vole udělal jeden útok pro každou jejich fázi, oni mají 4 ty blázni. To je fakt magor normálně. Musí být všichni stejnou barvu? Počkej, a to k tomu se měl dojít jak, vole? OK, dobře. Tak teď už to je jedno, že jo? Takže Varmify, a tady prostě takový akorát je... Half Varm. Ano. A toto to je všechno. Aha, OK. Děkujeme, mistři. Cítíme se koordinovaný, rozumím. Vypadá i tak. Ah, 1, 2, 3. Let's go. Tak vykněte nějaký kočky. 1. Task 1. Tasks. Taskve. Timberly. O, kočko holka, dobrý den, paní. Just in time. Chtěli byste asistovat v organizování těchto obrazů, ano. Který je první alfabeticky? To vrchní, ne? Ne? Aha. Super. Soft voice. Chaos, chaos, no, no, order, order. Prosím, už žádný chaos, chaos, děkuji, to by stačilo včera, ty vole. Tak. Co dělá ta R akce ta teďko? Tohle? Au. Order X. Ty to jsou úžasný útoky tohleto. Holy shit. Asper, jo. Nice. Takže teďka už je to jedno s těma obrazama, jo, dobře. Počkat. Druhý patro. Co ta je kurva dělají? Ty auta.
Já jsem to nesměl zmáčknout. What? OK. Oh. Tohle je hacker, náš nerekrutovaný. Já jsem hacker, měl by tady být nějaký skrytý backdoor. Chainmail. Chainmail. Děkuju, Dvise, děkuju. Kdo bych to mohl tak kurva dát? Chainmail. To tak jako kam no jasně, tak to je easy. Už je tady někde teda, jo. No já to vidím, ale... Máme to? Let's go! Počkej, zpomal. Kde to teďka jsme, sakra? To dá se jde projít. Chris použila keygen. Mám se tam vrátit teď hned, nebo to ještě můžu projít? Chris, chce je zůstat? Proč ne? Počkej, tady je takových možností, sakra. Do prdele. Basement. Zavřeno. Au. Jo, a jsou tady teda úplně prázdné místnosti takhle, jo. Aha, sakra. Počkat, jak se mám kurva odsudit? Takže já se k němu nemusím vracet, k tomu Spamtonovi, jo. Zní to jako force field. Aha. To byl ten field na té druhé straně. Ty krávo. Tak je, na to jsem dobře připravený teda. Mazec. Takže ještě jednou teďka. Tak já mám ty skrytý růmky, jsou vážně šílený v těle těch, v Deltarunu jako takovém. A to teda... No. V tom chapteru je to taky hodně zajímavý. Ty krávo, to je pain. To je pain tohle, OK. Takže já tady prostě budu prodávat proti výtahu, jo? Proč ne? Mám vůbec já plný životy na tohleto? Nemám.
Shimmering Shard, its value increases each chapter. Aha, what the fuck, jsem nevěděl tohle. No, já tady vlastně použiju nějaký burger třeba. On to je úplně k ničemu, že jo, jinak. Proč jsem vlastně já tam měl full život? Jo, protože mě tam hitul ten pičus na druhé straně. Ty vole, to je pičovina. What the fuck? Klaus, ale to nebylo moc Klaus, no. Teďko najednou potřebuješ být trochu víc precizní, ty vole, v tom. Kurva, to je pejné. Ano, takže znova, jo. Dá stihnout tohle? Píča. Okej. Okay. Možná být jakoby víc na kraji, no, jak mám zkoušet, no. Tohle vlastně má být těžký, že jo? Tak, pojďme. Co děláš, prdel, vole? To si děláš fakt, prdel. To se úplně zbláznil, ne, s tímhle tím normálně. Čau, kolo, mi děkuju. Ha, what the fuck. Orientuj se podle skinu na zemi. Jo, to zní jako docela dobrý nápad, člověče, děkuji. Tak, pojďme. Tak, ano. Super, no. A když tam tamtež se chytíš špatně, tak je to zabije. Ok. Pojďme, ty vole. Jestli to dáš, posílám letter. Ok, napište si, jo. Ship strike, super. Budu se těšit, bratře. Taková malá Path of Pain, no tak jasně, no, protože tady ten platforming je náročný, no. To je fakt píčově na tohleto. Všechno? Super. Cool, let's go. No, tak teďko mi ještě tady nestíhá zabít tyhle ty krty, takže já se radši vyléčím, ty vole, protože se znám. Tak, super. Jeden temný dolar, ok, tak to je to docela málo. Co to bylo? Brouci? Aha. T
Tak, takhle se to normálně savenem. Tak a teďka to tady pryč ten force field a ta druhá strana je... What the fuck, nějaký kolejnice. A prázdná místnost. Jo. Takže to se asi aktivuje až později. What the fuck? Něco tady svítí ve staré mašině. Vem si to? Teď to tam můžu vzít, ne? Jakoby to není asi problém. Takový metaton vibes, ano. To je nějaký teda prázdný disk tohle, jo. Nechtěl to někdo. Aha. Suzy, vrať mi zpátky moje brýle. Podívej se na mě, jsem velký dvíp, který miluje domácí úkoly, haha. Bože. Kde se to je v pořádku? Ono to záleží, no. Takže B1F a tenhle ten switch mě posílá semka. A tady ještě něco... Jo, to je zkrátka sem, aha. OK. Tak. Tak zóna a jdeme. Takže pojďme. Prosím tě, Kocevko, nechci tyhle ty kecej pro Fortnite streamery, ty píče, jo? A teda RP streamery. Kdyby si nějaký prachy měl, tak už tady máš suba, vole. Jako každý normální člověk, že? Tak jsem to já z Pamtony, jo? Talking. Give disk. Chris, máš ho? Máš můj disk. Hoči mama. Cítím to. Nebuď rýdy, dej mi ten disk. Potom transferneme můj hyperlink blok. Je to velmi zásadní. Dej disk zpátky, kde jsi ho našel. A máš moji speciální garanci, že... Every big shot, every hyperlink block is all yours. A... Mám takový pocit, že po mně chce, abych to přenesl. Jakoby, nevím proč, ale mám takový pocit. Že jakoby chce, abych to udělal, jo. OK. Aha. A on teďko prostě zmizel. Jasně. Já jsem se měl od něj koupit ty, vlastně od nic neprodává, pičus. OK. Takže teďka mi normálně čeká nejtěžší boss fight celém Deltarunu, jo? Takže jdeme na to. Chci tam jít teda teď hned? Nebo ještě můžu udělat něco předtím? Zdává takového víc peněz, ty vole. Sad hard tohle, ty vole. Ahoj, Charlie. Prosím, podívej se na jajaj pro oficiál. Je to kluk s EEC syndromem a chce si splnit svůj sen. Několikrát vyhořel kvůli hadrům,
nadávky do vady, ale tentokrát se vrátil a nechce to vzdát. Usmívající se smajlík plánuje natáčet hry, Piano Plays a tak dále, prosím podpoř. A za první, proč bych to dělal, za druhý takových lidí je tady stovky, až se přihlásit do tváře Twitche. Teda, jestli nějaká bude samozřejmě, že jo. Jakože samozřejmě o tom nevím, že bude, že jo. Tak. Tak. Já jsem řekl, kolik potřebuji těch healovacích věcí celkově, no. Já takže tady zvažuju tu ten jeden Royal Pain, protože dvě defense je fakt hodně. No já se vezmu. No a tady vezmeme tu Party Plus. Imagine, že s kým rád budu vystačit tebe moderátorka. Ježiš, ty seš fakt píče, jak je to, ano. Bože. Tak. To byla Suzy, že jo, myslím. Ne. Jo, 8-2. Výborně. No tak jdeme na to. A jsme tak, když zapněte sásky, jestli tady váš je tak těžký, ty píčo. Čávarla, tady si zdar. Děkuju, bratře. Je tam dole save point v basementu? Myslím, že tam je dole, ne? Tak, já jdu chcát, tam je to zabít. Tak jdeme na to. Držte mi palce. To jsem zvědavý, jak se to přiblížil aspoň trochu Sansovi tohle. Tak, kde byla ta cesta? Doprava. A bylo to přímo tady, že jo? Yes. Nic nestalo. You tap the mechanism. Nothing happened. You hit it. You kick it. Nic. Teďka odjede, on se zapne, že jo? What the fuck? Okay, takže mám ta odsud asi normálně odejít, bych tipnul. Jak to sakra zapnout celou tu věc? Obviously. Holy kun gaderu, do I feel good? Jsem tady Chris. Big, big, bigger and better than ever. Tato síla je svoboda. Nemusím být akorát loutka. A nebo, co jsem to myslel? Co jsou tyhle ty... provázky, no. Kde potřebuje ti, kde potřebuje, jsi byla velká se mnou. Very, very velká. Nebe. Potřeba okrát tu tvoji duši, no jasně. Ale. Co to sakra bylo? Chris, ty máš přátelé? Proč mi neřekneš o nich? Dneska celá rodina se může... porojet, okej. Okay.
počkat. Počkat. Tatafa. Oh shit. Kres, byla to big střela, big shot, jo. Jsem na tebe tak hrdý, že bych tě mohl zabít, ty vole, ano. Tak. Snap, snap all, jo. Ale můžeme jít těch drátů celkově? Jo, takže já možná musím pak dát tu velkou střelu prostě, jo? Jo, rozumím. Jak moc chce být defenzivní v tomhle tom? Já myslím, že asi nepotřebuju. Jsi seriózní, jde pro tebe. What the fuck? To je sakra zábry, ty. Tak, moment. Nechte tě přemýšlet, prosím, děkuji. Super. Volá, ty jo. Toto to není tak jednoduchý, jak jsem čekal teda, ale 7%, jo. Ty králo, to je debilní útok tohle, ale fakt debilní. Minus 50. To je Fluffy Guard. Orbiting Shield. Ok, to chci asi zkusit, ty vole, tak mě zajímá, co to udělá. Počkej, what the fuck? Jasně. Fuj, ty krás, ok, tak ten štít je zajímavý. Přemýšlej. Máme ten, jak se to kurně jmenuje, tohle to jsem chtěl, ano.
Tak a prayer. Skvělý. Když se ptáš tvojí duši, tak ti dám všechno, co mám. Dám ti 3x easy payments for 99, 99, ano. Říkám to jak ten debilní fight, který byl v Cupheadovi, ty vole. Já nemůžu dát snap all, nemůžu, no. Ona má v magii teda snap, jo, jasně. Fluffy guard, ten cheat. Okej. Okay. Nepotřebuješ kamarády, můžu udělat ze svých rukou telefony. Toto to je fakt debilný útok. Dvacet dvacet, jo. Okej, takže možná... Možná má být smysl fakt ještě opatrnej, ještě teďko jednou. Okej. Aha. Jo, takže vlastně oni vždycky mě trafí, když jsou v tom rádiusu, vždycky koukám. 7%. Vidím já někde, kolik má procent, ale nevidím, že jo. Při výběru celé to vidíš? Vážně? 54%, okej. Okay. Jo. To prtele. No. To začne fakt celá problém, tyjo. Tak, teďka můžeme. Prčic. 61, jo. Co to je supercharge? Charge faster? Počkej, ale co? Okej. Tak zase se to udělá. A prayer na Suzy, jo. Máte rychlejší střely, 20 střel to trvá, jo. Okej, tak to je zajímavý. To jsou zajímavé ability. Tak to je 70, jo. Šest za 8. Ty, jak já mám, to je strašně close tohleto prostě. To je píča.
kurva drát, to je tak debilní útok tohle taky. No tak každý jakoby jeho útok je debilní, jo. No, tohle vypadá jako GG, ty jo. Já tady zvednu ralsy a budu rád, že budu žít chvíli. Chrysler. No prostě snap, no. 80%, jo. Je to pro mě? Do prdele. To bylo léčení? Ne, to bylo takové zase nějaký ultimátní útok, jako jak to znám. Krista, budu tě nutit, ale jen se podívej na sílu Nera a zeptej se sám sebe, kde se hrpej Big Shot. To jsou tak zastraný útoky tohleto. Do píči, do píči. Mně chybí 1%, ne! Do prdele, kurva! To je čurák. Bože, to je čurák. Ježiše Maria. Snap. Krásaj, prosím tě, vyleč někoho. Ideálně asi Chris. Pojď. Go Gaga and die. To píči. To je klasika, no? Klasika, ty vole. Ach jo. Buď determinovaný. Budu, no. Ty by úplně vytáčil, jak ten fight je dlouhej, ty vole, to je na hovno. Měl se dát F1, nebudu cheezovat boss fight, prosím tě. Já jsem člověče, možná se budu fakt koupit víc healů. Že když ty možnosti prostě mám, tak to udělám teďko asi, no. Předpokládám, že není jakoby v této hře nic, co by bylo aspoň trochu close, těžšího, ne? Pojďme. Tak, já se podívám, kolik mám asi jako peněz, málo. Daj se někde nafarmit reálně jakoby peníze. Jakože reálně nafarmit. Máš itemy ve storage. Vážně? Počkat, ale kde já mám storage? Moment. Neměl to být náhodou toho týpka? Protože jsem asi takový úplně mimo. No jasně, protože já mám 12 itemů, že jo, který mám u sebe a zbytek mám, jo, jasně, zbytek mám bez storage. Jo, tady to je. Aha, tak to jako najednou vysvětlil úplně všechno, že jo. Tak, tohle se dá do storage. Za třeba... Tady revivement, no. Toto je dost na píču už. Ano.
Zvyšuje TP o 32% v boji? Zajímavý. To je hodně zajímavý. Já jsem byl vlastně ten kód a tohle by mělo stačit, no. Jdem. Let's go. No naštěstí v této hře je tak strašně moc léčení, to je, že by to měl být zase takový problém, no. Tohle je akorát endurance fight vlastně. Vy to vlastně musíte dát 12krát, že jo? 12krát 7 je 78, ne, takže víckrát, to je 84. Ty, takže to je, ty vole, takže to je fakt třeba 15krát to, aby to člověk udělal všechno tohleto, jo. To je fakt magor normálně. Akorát, že on ještě chytá damage z toho, jak já s ním fightím, že jo, takže on to není reálně 12krát, on to bude míňkrát. Ještě máš plus 3% za každý modrý srdce, no. Takže reálně je tam třeba 8 cyklů. No, 8 je málo, třeba 10. Tak, pojď ty kundo. To jsi udělal jako debil, jsem udělal chybu na začátku, no. Tak, 15. Ok, takže teďka na 18, jo. Já to můžu najít, kolik měl do prdela, měl 18, že jo? Je to pro tebe. Do prdele, Klaude! Ježiš, já jsem tak pomalu, ty jo. Já jsem fakt čurák. A... 31, jo. Já myslím, že můžeme klidně začít používat ty itemy. Stejně to nemá žádný jiný použití v této hře. No, prostě, fuck it. Já se tady zapnu ten Fluffy Guard asi a jdem. Třicet jedna, jo. Já jsem to nerozbil? Jak je to sakra možný, ty jo? Tak, snap jedna. Snap heal, jo? Jo, jasně. 35. Třicet osm, 45, ok. No jdem, fuck it, let's go. Třicet sedm, jo. Jeden, druhej, snap, jo. Takže to je jedna, snap. Pereira, jo. To pí... Jo, to je zajímavý, takže on ten útok se postupně mění prostě, jo, v tomhle tam. Interesting, to je fakt strašně zajímavý.
Tak, a teďka to dá nějak normálně. Takže to je akt. 10% TP máme, jo. Kde je taková ta blbost, to mě zajímá. Ano, a tohle. Tak jdem. Half time. Shit, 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 tyva. To byla hrozná blbost tohle. 65. Kdyby vám krásky to účko na 80, že jo? Ne, na 90 dokonce myslím. Takže on se dá možná setupnout, takže to nezakázky dokonce ani. To bylo docela zajímavý, ty vole. Item, snap, anebo to dáme snap z magí. Snap z magí. Na... Item, snap z magí. Jo, dobrý, takhle, už to vidím. Super. Jasně. Tak 70, jo. Dány, jo, takže to je 80. Sweet breeze. Moment. 77. Jak moc mám být kurva agresivní teďka? OK, takže možná zkusíme teďka udělat takovou výjimku. A to bude... To bude asi juice. Tady. Dáme supercharge. Ne, nedáme supercharge. A dáme si guard. Takže on se teďko chargeuje. Kámo, to je v prdeli. Tak vy přátelé, prosím, držte palce, ty vole. Kolik má? 91. Fuck it, jdem. Proč? Fuck off! Done. Tak. Málem to byl teda první pokus, tak čekám jako druhou fázi, jo. Depresis, my wires are almost gone. Kriste, mi dáváš svobodu? Po všem, co jsem ti udělal. Kdo se mi vrací svoji generozitu. Kris, už to chápu, nejlepší díl ze všech. Přestřihni ten vire a udělej ze mě opravdového muže. I live for myself.
Titan. To bylo fakt zajímavé, takže on byl teda takový příběh toho, že on byl zavrvaný, chápu to správně. Vy tři jste silní, já jsem byl akrát loutka. S takovou silou byste dokázali se možná přestřenout vaše vlastní struny. Nechte mě být vaší silou. No, další krystal. Máš dealmakera. OK. A na tom jsme ještě další lore. Super. No tak teda, jestli tohle je nejtěžší boss fight, jakoby v celém Deltarunu, tak jsem teda docela zklamaný. Ale... on to taky jakoby z velké části tohle to dělá to, že to ovládání je lepší. Jakože výrazně lepší teda. Tak jsme opravdu, nebudeme o něčem takovéhle mluvit. To bylo vážně divný. Co se to s tím znamená? Znamenalo to asi nic, Suzy. Byl to akorát skorumpovaný program. A stál se z něho náš kamarád, takže to musíme akceptovat. Chris. Jsi vyděšená, jsi v pořádku. Ano, jsem. No já čekám, že bude v sedmý kapitole bude nějaký ultrasans prostě, jo. Teda úplně to vidím, jak to dopadne. Nebo se to zase v pořádku. Já si myslím, že to bude v pořádku. Vůbec na vyšekovaní, ale... Chris nechce, abychom se strachovali, takže... V pořádku. Absolute sans, ano. Aha. Už je zjí moje šálu třeba. Pozdě. Skvělý. Tak ano, to bylo perfektní kvůli tomu, že by třeba Sans byl jakoby sedmý genocid boss na úplný závěr hry prostě, že jo. To bylo jakoby vážně ikonický, podle mě. Tak smetiště, jo. Tak, říkal tam někdo lore? Aha. Byl jako jeden z nás, akorát trochu nešťastný. Jeho produkty nikdy se netrefily, ale je to než se nikdy nekoukali na něj, chudák. No to noci, kdy jsme šli všichni do stejného kybergrilu. Říkal, jak to jednou udělá velký. Jednou. Jednou budu velký. Bylo docela, jako dospět, rozumím. A snažil se najít jakoukoliv věc, jak být moc populární. No to jsou ty lidi, co prodávají NFT prdy, ty vole. A udělal správný telefonát a našel někoho. No, takže určitě Gaster, teďko najednou všichni Gaster. Gaster udělal tohle a udělal tamhle to, vole, prostě. Pořád, protože kdo jiný by to udělal, že jo? Protože je strašně jakoby jednoduchý vysvětlovat jednou věcí. A ne ty vole mít jakoby nějakou logickou i logické vysvětlení v tomhle. A najednou byl dobrý ve své práci. A co udělal? Jak se zasloužil? Všichni jsme byli na něj jealous, závistiví a přestal se s ním chodit ven. Už byl bych, že to snad nepotřeboval. A pak byl, úspěšnější. Cestoval jsem do Queen's Mansion, jasně vlastně Big TV Deals, Big Cars, Commercials a tak dále, bráško, crack ty vole. A pak zmizel prostě. Jeho prodeje dropli na nulu. A pak ho vyhodili z Queen's Mansion. A byli v jeho místnosti se podívat, jestli tam je, a nebyl tam.
Byl tam akorát telefon, který byl z handlu. A slyšel jsem pořád někoho na druhé straně. A když jsem si dala receiver k uchu, tak tam nebyl nic, akorát hluk. Takže oni vlastně tím pádem, on si jakoby nechal observovat do toho telefonu, asi. Takže tenhle ten zvuk, který tam je, takže by to byl on. What the fuck? Je to stejný zvuk, který byl z Entry 70, který zapsal Gastra? Jo, takhle. Takže prostě možná, že tam fakt nějaký napojení reálně je tím pádem. Tak prosím, řekněte mi, kudy mám teďko jít čchat. Se ztrácím. Já jsem vezmu itemy. Jo, a... Tohle asi stačí. Nahoru? Počkej, ale kam nahoru? Počkat, jakože nahoru tudy? To není žádná cesta. A já jsem už byl před tím. Bože, můj stava, ty vlastně... No dobře, no, prohrál jsem. Takže co? Ochladíme tě. A tebe oteplíme, jo. Aha, sakra. Je, můžu udělat za prdele za žlutý zelenou? Počkej, to je taková ta mezi... A, moment. A, výborně. Jaká ta zatace je zajímá, kudy, tu je nahoru. A tohle je ono, let's go. Počkat. Na to už jsem kam expert, neboj se. Ano. Vítejte na, na dinner party ve druhém patře. Prosím, vemte si kohokoliv jídlo. Co teď dělá ten kurzor, vole? Checkmark. Norbert se vhejbe vejš ve světě. Norberte máš krásné vlasy, ty vole. Let's go. Tady. Yes. Nebo za klíč, vole, tohle. Aha. Toto to je zkrátka do prvního patra, jo. Pytle, vážně. To je celá hard už toto, teda. Šitrele. Počkejte, jaká máme zařebu, ty jo. Tenhle. Pojď. Yes.
super. Tak se kámo strašně líbí, jak tady tobě udělal to, že se to kompletně napojuje. Že není tady žádný annoying backtracking, který byl v Undertale. A také ho tam, kámo, tam bylo hodně teda by the way, jo. Jo, to teda víš, ještě. Já to ještě tady dá projdu. Zavřeno kvůli problému v kuchyni? OK. Toto se tady dá otevřít, jo. What the fuck? Chlapi. Myš. A nemá na sobě... Mouse wheel. Tak já jsem to možná koukal zbytečně hodně na Dark Souls, ty vole. A, co se to udělal teďka? Drátová je rychlejší, vážně, tam byla reference na počítačovou myš. Ha. 2%, super. Tak, už by to mohlo stačit, ne? 30%, krásný. Au. Tak já materiály jsou fakt velký, jo? Já se teďka... to zvládnem. VR Grippable VR Mini. Ty, what the fuck? Tak to by možná mohlo stačit, jo. My to vezeme odsud? Že by moje volby ve hře měly nějaký smysl? Nevěřím. Děkuji vám za pozornost, jako, jo, takže oni mi jako otevřeli ty dveře vedle. Jo, jo, clueless, tak hele, čuráci. Jenom proto, že se nekoukám na spoilery jako ostatní streameři, nebudu jmenovat, tak. Neznamená, že jsem úplně clueless, jo. What the fuck? Zamčeno. Zase to velkou místností. Vítejte mě v extravagantní dining bonanze. Jenom jeden z těchto plátů, táců má klíče, jo. Tak je to, že... Je tady nějaký easter egg, když to projdu všechno. Key not found. Aha. OK. OK, stejně tam něco můžeme udělat. A mám ho. Ahoj, to vy? Vydrž vl... What the fuck?
Bože, to jsou fakt mechaniky tohle. A... Aha. Dobře. To bylo úžasný. No prostě, prostě to by, no. Není potřeba znát logiku, že jo? No a tak kudy teda? Zavřeno. Supreme table. Tak, co věci, chlapi? Varmify, half warm. Ta je třeba. Ona má akrát tu cold magie, kde je snapitel, no. Aha. Úžasné. Let's go. Máme pěkné emoty, poděkujte moderátorům, dneska se snažili, tyjo. Tak, jedna, dva, tři. Let's go. Ha! Ha! Počkej, tak kudy to mám do prdele vzít? Třeba, že je socha královny. Jo, takže tohle už je dál. What? Tam určitě něco bude. Ty mám dostává jeden život, si vole. Ehe. A... Tam musí něco být. Tam musí něco být, nevěřím, to tam nic není. Já jsem nás skočil vylečit? Můžu teďka nebo nemůžu? Dobře, že tady je tam něco, nebo tam nic není. Teďko seriózně, není jo, okej, okay, dobře. Tak pojďme. Krafáku, čau, děkuji bratře. Vítej u nás. A vítám všechny nový suby z dneška, ty vole, moc vás není. Ale já se nestěžuju. Děkuji. Dneska si vůbec se vážně nebudu. Tady je kniha o prevenci backtrackingu. Reti vytvořila fontánu a tento svět. A možná bude ještě silnější než královna. Aspoň teď. Kdy Susan, Susan, zase zpátky. Tady je ta, tady je ta cesta na střechu, jasně. OK. Let's go. Chris je, Chris a tvojí Lucky. Takže jak jde akorát ve dvou a my teda budeme odlákávat královnu, jo? Je to docela sus,
Tak já mám ty vole, si jsem bych nechtěl jako se jmenovat po tý smetě, ty vole. Tak, kam jde tohleto? Aha. A oni se snažili to sochu narvat do toho hajzlu? What the f... Kdy budou, kdy skončí? Dobrá otázka, no. Ty vole, jezero kyseliny? Myslíš free pool? Budeš ho mít rád? Proč ho máš? Je to můj zdroj energie a je to zábava pít. Bye, ha. To je zase smích tohleto. What the f... Co tam dělá ten domeček? Vážně. Vážně bude tady projíždka ke srlenou teď. Dobrý. Já to zdávám. A. Chris, get the banana. Já se to tady vezmu, no. Vlastně pak máme pocit, že každý dítě, co někdo viděl nějaký Undertale let's play, tak prostě ví, že potásium je dobrý pro kosti, ty vole, jo. Přichází tunel. O. Velká ruka. A to je celý, jo. Velká ruka. Tak. Okej. Okay. Ty vole, co to je? To je vlastně všude kyselina teďko, jo? Po okolí. Aha. Takže to bude nějaký marker teďka. Jasně. Jo, takhle. O tohle jsem se zapotil, no tak uvidíme, se zapotím i já, ty vole. Au. Pytle. Super, tak. Revive Dust. Ok, jaký je mezi Revive Dustem a Revive Mintem? Revive ne všechny party member na 20%. To jsou tak strašně OP věci tohleto. Pedofile, to budeš říkat ty mně. Teď tam poslím vás spermu, čurákovi. What the fuck? Tak. Tak je ta druhá strana, bych tipnul, jasně. A ta je znova. A tady jsou ta dvě sestřičky, jedna je tady. Počkej, takže možná začneme tady. Aha, a toto je nedosažitelný aktuálně. Tak to je hodně zajímavý. A tam je něco plavé, ty vole. Jasně.
A... Aha, jasně. Prostě klasický problém. Dneska to asi necháme... Necháme být. Ok, dobře, děkuji. Tak, a teďka teda... Jak to chceš, kurva, teďko napojit, když to pořád napojit nejde? Tak toto to je vážně zajímavý. Toto se dá teda vypnout, zapnout, jasně. Modrá, modrá. A to je celý, a to nemá to žádný vliv na ten zbytek, jo. Co to je, kurva, za hádanku tohle? 1+1. Otočka odsuď. Jo, a tady, jasně. +1, +1, jasně. Jo, on to je totiž obojí spojený, já už to chápu. Drazí hosté, naše myši se otáčí na každém crossingu. What the fuck? To si děláš, prdel. To si fakt děláš, píči ze mě. A kam mám dostat? Jakoby na ty bílý baráky, jo? Jo, takže možná tady. Super, takže to je jedna. Tohle zpátky a toto sem. Yes. Cool, let's go. Tak, druhá ruka. What the fuck? Tyve, tak to je mechanika normálně tohle. Kolikrát se umřelo toho bosse? U kterýho? Uspám to najednou. Na 99%. Jsem nezvládnul evadnu poslední útok, ty vole. Marké, to mě se krásky dobrou. Chris, hej Chris. I divný, kdybych ti řekla, že jakoby ráda trávím s tebou čas sama. Teďko najednou všichni hentai artisti úplně. Instantně čmárám hned husa. Bráško, jedem, není problém. Jo, to je vlastně princ, já jsem zapomněl. A to je jedno. Sám. Já to cítím také. Ano. Rád to slyším, Chris. Když jsme se poprvé potkali, tak jsem byla velmi nervózní. Byl jsem velmi nervózní. A dokonce jsem se i skryl tvář, abys mě neviděla. Jak jsi chtěla být kamarád, tak jsem stačila, abych byl jakoby v pohodě a to celý. Nicméně začínám zjišťovat, že být kamarád je více než to. No to záleží než co, ale to je asi jedno. Sumzí není občas vůbec v pořádku. Je sebestředná, nepříjemná, sarkastická. Ale není super to, že ona je sama sebou. A tam jsem začal přemýšlet právě dnes. A ještě navíc, Chris, je skvělý, že ty jsi ty. Je nice, že dal se jí. To mi nikdo ještě nikdy neřekl. Zdáte, všechno je pro mě poprvé. Ale když to slyším od tebe, tak it means a lot. Znamená to pro mě hodně. Co znamená být Ralsei like? Promiň, jsem trochu mimo. Pojďme si akorát užít jízdu, Chris. Domečky. Hodně domečků.
Co se tady zníme jak barvu? Ha, ha, ha. To se vážně červeme stali, že věděli ode mě to poslední? Let's go! Ježiš, to je nejlepší song. Jste připraveni? Dá David Jones Locker. Mohl by se prostě mluvit z... Nemluvit s výstečným akcentem. Dobře. Co tady doprve dělá? Dejte mu ginger ale. Nemám čas trávit na těchto frivolostích. Musím konkvernout tento ostrov a porazit vás. A královna mi odmění. A udělá ze mě jejího left hand. To je nejradši jedno. Já jako ultimátní minion, to asi ano. To se dělá šprdel. To je ta kachna z minula. Efficient God of Combat. Ano, je to akorát kachna. Já vím, že to je umění, Rufián. Jdi dopředu, moje skvělý taký. A... prosím. Take house. Distract. Ale proč bych to dělal, vole, tohle? Aha. Je to, že my se budeme tady jakoby házet baráky, jo. Kdo má vlastně víc baráků, tak vyhraje, fajn. Jasně. Big House 2. Tvoje město postrádá public transport. OK. OK. Dvě, které bude moje a královna se mi udělá svého left hand muže. Co to je za útok? Vyslobuje se to pravidla, asi jo. Nic, já tam budu asi prostě bránit. A to bylo. Co se tady vyhrajeme? Oh. Dobrá otázka, ty jo. Jo, takže já tady prostě můžu jako farmit TP, jo. Rozumím. Takže tam se plus jedna. Stop, přestaň stavět domy, musím vyhrát. Aha, takže takhle to nefunguje, rozumím. Já tam se potřebuji tenčné pojity v tomhle tom, no. Takže take out 4, jdem, let's go. To by asi mohlo stačit, nechci, tak aby se zavřu. Finish. Vypadá to, že hra mezi náma byla ukončena. Nemám tu štědně, jestli jsem vyhrál nebo prohrál. Bože můj. A. Takže máme oba dva stejný počet domů. Počkej, vážně? 5, 7, 10. To si děláš, prdel, vážně? To se fakt stalo? Behold. Opravdovou sílu.
God. Já má takový ten stejný problém, to samé, co se stalo tomu Lancerovi, že jo? To se ještě fakt někomu nestalo, že by bylo jakoby stejný domy, jo? Neuvěřitelný. To se v pensání dělala kremíza. O, dáme si fotečku. Chris, i to je kamera, zapozujeme. No tak ji obejmeme, tak ho obejmeme, ne? Let's keep going, ok, samozřejmě. To mi to akorát necháte? Neukážete mi, jak je ten obrázek. Jakože se sama řekne, že no. To byla úžasná cesta lidí, že jo, Chris? Super. Začínáme, protože se blížíme do finále. Ale nejsem s tím tam vůbec jistý. Chris? A taky tě zajímá, jak se aktuálně daří Suzy? Ano. Proč nezavřeme oči a nepřemýšlíme nad tím, co dělají oni dvě? Ježišmarja, si dáš prdel. Jaký to zvláštní měsíc. Je to jako nic, co jsem kdy v životě viděl. Tento svět. Kdo to je Des? To je její otec? Chtěl bych, aby to dnes viděl. Je to někdo? Její bratr? Aha. Kdo jste? Nemůžete chytit někoho, kdo už je chycený? Sestra, Suzy. Zachránila jsi mě. Don't get used to it, jasně. Cool moon. Takže Des je její starší sestra, která teda evidentně něco se jí stalo. A ona teda má takovýhle vztah k Suzy, protože ona ji takhle vnímá jako její starší sestru prostě. To je skvělý. Jakoby ono to je tak strašně jakoby nativní, že to není narvaný do toho příběhu, tak aby to prostě ty vole jakoby do toho nesedilo, no. To je skvělý. Má na ní crush, a tak jakoby každá mladší sestra chce spát se svojí starší sestrou, to je jasný prostě, jo, ale teďka jakoby se bavím o tom, jak to je zajímavý, že jo, prostě to vidět. Akorát se ti to zdá. To je pravda. Pokud se tady, tak to musí být sen. Zdá se, že pravá Suzy by asi mě nezachránila, že ne? Asi se o mě vůbec nestará. Jakoby má pravdu. Ne, už to začíná, ty vole, super, no. Ach jo. She doesn't care about anybody. Je to fér, ale... Proč třeba někdy Suzy se z tebe nedělala srandu? Možná, že to je pro tobě. Protože když poprvé přišla do třídy, tak si půjčila péro. Teda péro, tušku do píči! Já už jsem dneska úplně v kundě, ty vole. Bože. Jako prostě... tupka, která vypadala tak divně. A když to nechutná, jako Ken, ježiš, dobrý, já jdu pryč. Já už nebudu nikdy nic překládat. Ale má smysl. Decided to spare you, samozřejmě. Vždycky to dopadne úplně stejně. Je to velmi specifické, ano. Tam někdo říká, že už prý nechce, aby hrál Andra, tak jsem úplně zničil lore té hry. Počkejte, říká, že jsi snědla tu tušku. A podívej se na mě. Tak, zdá se tě o mě hodně.
je čas jít zpátky k tomu projektu. Suzy, prosím tě, praště sekerou a probuď mě. Já to nemůžu udělat. Proč ne, když jsi akorát dream, akorát sen. Nechceš spíš se jako, víc jako, stýkat? Je pravda, že Berle může trochu díl počkat. Okej. Okay. Teď akorát můžeme jít. Uzavří to. Over here. Heard covers Ferris wheel. What the fuck? Pe. Ach bože. Co tady mám teďka jako dělat? Kres by věděla. Eat moss. Point and hearts come out. Ano. Možná, že Chris třeba neví, co by dělala. Takže, jestli se překladá Ferris wheel, to je horský kolo? Horský kola. Dostal bych se zajímalo, pro jaký auto byly vyrobeny. Ruský kolo. Jo, takže ukrajinský kolo. Takže teďko už je to ukrajinský kolo. OK. Je to jakoby jiný a teďko jezdit s Chris. Co, bojí se výšek? Ne, já miluju výšky, haha. A klepeš se. A ta je možná, protože jsem trochu ustrašená. Ale to by Ernest, jakoby já mám ráda jako strašlivé věci. Co ti myslíš? Když jsem byla malá a moje sestra byla vzhůru přes noc, tak jsme se koukali na horory. Na začátku jsem brečela, ale dneska, když se nekoukám, tak se toho cítím dobře. Rozumím. Je to strašidelné, můžu to prostě vypnout. Spíš lidi jsou strašidelní. Půjčeš akorát, you can say you mean me, jakože ona je strašidelná, jasně? Ty taky, ale to je to se na tobě super. Toto však nemají nepřeložím. You are the good kind of scary. Nebojí se prolomit pravidla. Bylo by super, kdybychom dokázali spolu dělat podobné věci. Dobrý, čete, nechám vás vybrat, jo? Nuts nebo crazy, jedna nebo dva. Teď, čete, halo, jedna nebo dva. Budíček. Jedna nebo dva. OK, samý jedničky, nebo skoro samý. Kdyby se udělala něco crazy. Co bys udělala? Asi bych skočila z okna. What the fuck? Je to sen, že jo? Kdybych si nechala narůst k andělí křídla a doletěla kam daleko, kam můžu. To je docela pěkný. Kdyby skočila by se, že ne? No promises, Suzy. Co si myslíš o tom výhledu? Say something romantic, jdeme na to. Vypadá, že to tak malé. Cítím, jako kdyby to byla... Jako kdybych byla Suzy Zilla. Haha. Lie, what the fuck? Akorát jsem se to vymyslela. Suzy Zilla. Dělá tvůj ocas tlato vždycky, když ležeš? Nekoukej se na to. Nemám ocas. Je to část tvýho snu. Oblouvám se. Už se musím podívat v reálu. Všechno je v pořádku. Já akorát nemám rád dá, když o tom lidi vědějí.
ta holka se sama dostala sexy. Je to pěkný osas. Je to pěkný osas, ano. Bože, to byla hrozná scéna tohle. To bylo úplně stejně cringe jako to rande v Undertale. To nebylo zase tak špatný. Kdybych tak dokázala mít ten stejný sen každý den. Možná. Možná to nemusí být sen. Možná jednoho dne bychom mohli. Já toho ptáka fakt nesnáším. No ale, kavalerie dorazila. Okej, okay, teďko ta dobrá část je pryč. Je to v pořádku, Bedl nám pomůže, jsme přátelé. Teda kamarád, teda to je jedno, spojenci. Je okej. Okay. Musím být zachránit den. Good luck, Susie. Alright, N-word boy. Tak je to akorát na tobě. Nech to tam je, Suzy. U tebe. No, je těžký to říkat, ale udělala si pro mě tak moc. Omlouvám se. Ty se opravdu omlouváš, děkuji, chápu to. Vždycky jsi byl na mě hodný, když jsme to brali jenom dva. Jako omlouval jsem se, ale chtěl jsem se omluvit. For leading you on, jasně, jakože jí táhl za nos. Já jsem tě vždycky pomáhal, protože jsi měla crush na mě. Promiň, nebuď to embarrassed. No, nebuď embarrassed. Jde pochopitelný. Díky, to musím říct. Ale já si opravdu cením našeho přátelství, takže... budu předpokládat, že budu reciprovat tyto pocity. Trapně, ano, děkuji. Navíc si myslím, že jsem našel někoho pro mě. Prosím, nežárli. Ježíš, to byla skvělá scéna, ty vole. Okej, okay. Takže pták minus prostě, jo, v pořádku. Tak, Geronimo! Miss me, of course not. To byl sarkazmus. Jinak prosím vás, ona neumřela, protože je fluffy. Já to chci v popisu charakteru, jo. Anyway, jdeme, jo? Let's go. Skutečně nějaký progres. Je to on prince. Je on prince, pardon. Takže třetí patro? Wire, to je vlko drát. Výsvít. Co to je za útok, sakra? Okay. Thank you.
Tak já to je takový docela nativní, ty s těma... Já mám vážně 100%, jo. Lol. No, spare, fuck it. Tak. Tady jsme nebyli, ne? To je ta její místnost, teda. A tady je ten Ferris Wheel. Počkej, takže... Moment, tak která cesta je správně? Okej, okay, je v té místnosti něco zajímavé? Nezdá se. Vpravo se progresuje příběh. Okej, okay, a to třetí patro je tam kvůli čemu? Jak rád výtah dolů, ne? Tím pádem. Jo. No tak jdem.